Ahoj všichni, tady se vám hlásí Cityman a vítám vás u prvního unboxingu na kanálu. Dneska si představíme SimCity 2000 a říkal jsem si, když už to SimCity tady mám na té poličce, takže by bylo dobrý taky vám ho ukázat, představit, co se vlastně v této krabičce všechno nachází. Tahle ta krabička je z roku 1994, tuším, že jsem ji koupil tenkrát z Londýna. A jak můžete vidět, obal je velmi detailně propracovaný, je tam kresba města a tady nahoře můžeme vidět logo, které je potaženo vlastně zlatavou folií. Než se pustíme do obsahu této krabičky, tak bych chtěl jenom vás informovat, že na kanálu je také série, která se jmenuje Hrajeme retro, kde naleznete video ze SimCity 2000. No a teď už se pojďme společně podívat dovnitř, co všechno tam nalezneme. A ano, hned na vrchu můžeme vidět dvě diskety a upozornění. Když se podíváme na ty dvě diskety, tak jsou ve velmi dobrém stavu disk 1 a disk 2. Já jsem měl trošičku problém, že tyhle ty dvě diskety mi šly špatně nainstalovat, respektive DOSBox si nějak nevěděl rady a krom toho ještě jsem neměl disketovou mechaniku, takže jsem narychle musel schánět svůj starý počítač, ve kterém teda disketovka ještě je, a pokusit se to nějak dostat do mého nového počítače. Nakonec se to teda povedlo a jak můžete vidět, diskety jsou doopravdy v hodně dobrém stavu. Přijde mi, že bývalý majitel se jich skoro ani nedotknul. Tady už máme upozornění, velmi úžasné upozornění, přesně takhle bych si to nějak představoval. Takže všechno pořádně červeným písmem, no prostě dokonalé. Tady už máme rychlý manuál, klasika, jak nainstalovat hru a všechno. Vlastně podrobnosti, hlavně ty technické věci, a tady už máme takový jemný náhled do hry, ale to všechno, to víc, je právě tady v tomhle velkým manuálu, který je naprosto úžasný, protože pro mě je to něco jako artbook, na konci jsou nějaké kresby a další povídání, jinak samozřejmě je to tak rozsáhlý manuál, připomíná mi to manuál, který byl v SimCity 4, kterou si za chviličku ukážeme, jak vypadá manuál SimCity 4, a tento manuál, jak můžete vidět, je tam doopravdy všechno. Popis u každé budovy, tlačítka, statistiky, je tam úplně všechno. Úplně všechno. No a teď se pojďme podívat, jak vypadá manuál v SimCity 4 Deluxe Edition, dvě CDčka, a tady tento manuál, který je vlastně úplně, dalo by se říct, je teda menší, když si to tady srovnáme, ale tloušťka manuálu je skoro stejná, jak můžete vidět tady. Takže když se na to koukneme jenom tak rychle, tak opět je to detailně popsané. Trochu mě mrzí, že tyhle ty manuály v dnešní době už moc nejsou, jsou jenom vlastně odkazy, na který kliknete a hned se dostanete na stránku, kde je vlastně manuál v digitální podobě. Takže já jsem za tohleto hodně rád, za tohleto jsem strašně moc rád, když vidím velký tlustý manuál, a tady můžeme vidět The Sims 2, ještě v té době teprve začínalo. No a tady už vlastně nic není, to už je vlastně všechno, jenom tady máme už jenom papír, upozornění na epilepsii, což samozřejmě nesmí chybět, který už není teda červenou barvou, ale musím říct, že ten první vypadal fakt úžasně. Tady ještě jednou manuál, vrátíme to tam pěkně všechno naspátek. Diskety. Jedna taková menší věc u té krabičky je trochu problém s tím, že ji nemůžete moc naklánět, protože jak říkám, ty věci jsou tam jenom takhle položený. A obal, jak jsem říkal, je ale ve velmi, velmi dobrém stavu, jak můžete vidět. Je to prakticky nedotčené. Dokonce i tady zevnitř je vlastně ten papír naprosto úplně čistý. Podívejte se na to, je to prostě nádhera.
Je to prostě nádhera, tady ještě z boku, tady SimCity 2000 a nějaký upozornění. Tak, zavřeme to a to bude teda asi všechno. Jak říkám, tak rabička je opravdu hodně dobře graficky zpracovaná. Můžeme se teda ještě podívat na druhou stranu, protože tam nalezneme takový krátký popis. A hlavně je tam jedna věc, pokud máte SimCity města budoucnosti datadisk limitovanou edici, tak je tam Arkology, což vlastně bylo i v SimCity 2000, tady se na to můžeme podívat detailněji, tady máme přesně tak, takže vlastně to bylo převzatý z SimCity 2000, což je super, to takhle, že to vzali, že to prostě spojili, je to fakt super, že se vývojáři vrátili i vlastně nazpátek k tomu jednomu z nejvýznamnějších dílů celé série SimCity. Tak já to opatrně otočím, položím to, tak. A to bude pro tento unboxing všechno. Já vám děkuji, že jste ho shlédli. Doufám, že se vám líbil. Představili jsme si jednu z nejvýznamnějších SimCity, SimCity 2000. A já se budu těšit u dalšího livestreamu nebo videa na kanálu Cityman. Tak jo, pařte budovatelský strategie, já se s vámi loučím a zase příště. Takže zatím, ahoj!